Vítám vás již u čtvrtého dílu Atlasu žen. Rychlý flashback do minulého dílu. Jediný, kdo onoho večera totiž dosáhl orgazmu, jste byl vy. Musí masturbovat. Průměrný český muž je totiž romantický zhruba jako prkínko od hajzlu. Více na vantivý.cz a dneska vám poradím, jak přežít s holkou, co má menstruaci. První rada zní: tohle období se jim snažte ulehčit. Masírování, jídlo do postele, čokoláda, dárečky. A radši moc nemluvte. Já osobně mám z menstruace radost. Alespoň víte, že z největší pravděpodobností není těhotná. Chlapi, hlídejte si ty svoje holubičky. Během menstruace jsou holky nadržený jak stepní kozy. Tudíž mají větší tendence vypisovat si s vaším učitelem výtvarky. Ne, to byla zase ta moje. Citlivější prsa. Jakmile je trošku víc zmáčknete, tak... Plynatost. V tomto ohledu doporučuji usínat dřív než vaše partnerka. Akné. V tomto období si ho nevšímejte. Bohužel tam prostě je. Teď vám řeknu pár vět, které jsou v přítomnosti menstruační ženy? Menstruačky? Menzesky? Měsíčkovky? Ženy s menstruací naprosto tabu. Tohle všechno sežereš? Co ti je? Děje se něco? Co jsem provedl? Tady to někdo dostal. Miláčku, tak mi ho aspoň vykůř. Většina holek v tomhle období nechce sex. Ale holky, je to pouze v hlavě, zdraví to neškodí a prej to je docela fajn. Pokud se vám dnešní video líbilo, tak ho sdílejte a já se budu těšit u dalšího dílu Atlasu žen. Sledujte OneTV.cz a já pro dnešek padám. Hej, jak se do toho leze? Ha! Jo, na rýmu to může být super. Holky s menstruací dívejí se mi do očí.